Máme tu další díl adventního kalendáře Metrobusu. A dnes o jednom z těch šťastnějších projektů, jenž se povedlo dotáhnout do konce. A to prodloužení tramvajové trati z Divoké Šárky na Dědinu. Stavba dlouhá 23 km s cenou bezmála 840 milionů se může zdát jako jednoduchá věc, postavitelná klidně za 5 let. To bychom ale nebyli v Praze. Neboť první zmínky na toto prodloužení se objevily už kolem roku 1975. Díky tomuto prodloužení vznikne několik staronových zastávek. Jmenovitě Divoká Šárka vedle Smyčky, Vlastina, Sídliště na Dědině, Cihelkovského a Smyčka Dědina. Když se ovšem zaměříme jen na samotnou stavbu, zjistíme, že jde o vskutku zajímavý počin. Pokud jste někdy byli na Divoké Šárce a měli jste to štěstí, že jste si zapadlé ulice Vlastina vůbec všimli, jistě vám neušlo, že se mezi tramvajovou Smyčkou a Vlastinou nachází nejen široká evropská, ale i malý park, parkoviště a autobusová zastávka. Ovšem, to jsou ty menší problémy. Evropskou se nějak přesemafořit podaří a ten zbytek překopeme. Větší problém je ale šířka Vlastiny. Dalších bezmála 450 metrů tvoří vozovka, široká jen 8 metrů, lemovaná po obou stranách velkými stromy. Ty rozhodně kácet nechceme. Jak tohle tedy budeme řešit? Co takhle posunout zeď vedlejšího areálu o pár metrů a postavit tam silnici novou a z jižního okraje silnice udělat střed. Necháme tak tramvaj objíždět z obou stran jižní stromy aleje. To je vskutku geniální řešení. Auta od tramvají oddělíme a stromů budeme muset kácet jen minimum. Škoda jen, že musíme platit areálu nejmenované firmy za posunutí jejich zdi o pár metrů. A to jen kvůli tomu, že jsme si při stavbě této ulice neuvědomili to, že zde tramvaj povede. Zbytek stavby už by měl být bez problémů. Všechny pozemky už vlastní magistrát a ubylá parkovací místa nám nahradí nový malý parkovací dům na konci ulice. Smyčka pak bude uprostřed nově vznikajícího sídliště na Dědině. A samozřejmě zasadíme i dalších 170 stromů. Jediné, co mi vrtá hlavou, je proč se se stavbou nepokračovalo dál až k OC6, kde má vzniknout přestupní terminál na vlak, anebo ještě dál za terminál 3 na 50, kde je v plánu výstavba business centra. To vše nás ovšem čeká až ve druhé etapě, kterou si rozhodneme příště a snad dříve jak za 20 let. Já se s váma loučím a zatím ahoj.